Otčím, s tváří poznamenanou závislostí, ji vláčel na městské náměstí. Schromáždil se dav zvědavců, jejichž zvědavost se mísela s krutostí. Tady je Gruba, zátěž pro společnost, zařval a ukázal na ní prstem. Slova jí zasáhla jako rána, šokem probodávající srdce. Stala se terčem posměchů a její bezmoc rostla s každou posměšnou poznámkou. Brutální scéna prohlubovala pálčivý pocit studu. Otčím s cynickým úsměvem natáhl ruku. Láhev whisky za tuhle zátěž? Jeho slova jí změnila v předmět obchodu před očima všech. Hanebná transakce spečetila její veřejné ponížení. V její hlavě se rojily myšlenky na zkázu a srdce jí krvácelo z nepředstavitelné bolesti. Svět zmizel, nahrazený pálčivým studem. Slzy, uvězněné hluboko, umocňovaly pocit být zátěží. V myšlenkách šeptala o nemožnosti tak brutálního odmítnutí rodinou a nelítostnou společností. Přepadla ji naprostá bezmoc a jediným přáním bylo zmizet, rozpustit se v nicotě, jen aby unikla bolesti. Šepot davu přešel v hlasitý smích, ostrý jako nože. Ukazující prsty a kruté komentáře, vrhané s drzou volností, posilovaly pálčivé ponížení. Známí se dívali s pohrdáním, jiní s nelítostnou zvědavostí jako na zrůdu. Chór odsudků ji zarýval hlouběji do země. Cítila se nahá, osamělá, odmítnutá a nic nehodná. Otčím s odporem ji brutálně strčil jako pytel brambor k cizinci, který po ní natáhl ruku. Bylo to virnanství, prodej duše na veřejném trhu. Rána, která ji připravila o zbytky důstojnosti. V těch posledních chvílích na náměstí, v naprosté beznaději, cítila, že se svět zhroutil. Byl to kulminační bod jejího veřejného ponížení, z něhož nebylo úniku. Když se její svět zhroutil, studený vítr přinesl první zrádné sněhové vločky. Přicházela vánice, nelítostná jako lidská lhostejnost. Její tělo se třáslo chladem a vnitřním chladem, který jí ovládl srdce. Cítila se opuštěná, bezbraná a chlad okolí odrážel prázdnotu a zoufalství v její duši. Byla na pokraji, připravena zmizet, když se zpoza obzoru bouře vynořil stín, most k horskému muži. Když se svět Gruby zhroutil a studený vítr přinesl zrádné sněhové vločky, náhle, jako stín z temných pověstí, se na náměstí objevil poustevník z hor. Jeho příchod byl náhlý a bezprecedentní, přerušil veřejné ponížení. Dav, chechtající se otčimově krutosti, stuhl a šepot se ztratil v náhlém tichu. Poustevník, vysoký a mlčenlivý, beze slova zíral na scénu. Jeho přítomnost byla aktem vzboure proti krutosti a odmítnutí, které postihlo Grubu. V jeho očích nebyla lítost, nýbrž přísná odhodlanost, která předznamenávala změnu osudu pro tu, jež byla považována za zátěž a stud. Jeho příchod byl pěstí do tváře pokrytectví, příslib ochrany proti všem pravidlům. Poustevník se přiblížil k Otčímovi, který s pohrdáním prodal Grubu za láhev whisky. Beze slova ochránce odpadlíků položil na stůl těžké mince, berouci si to, co považoval za své. Dav, omráčený a vyděšený, mlčky přihlížel, nechápal motivaci tohoto poustevníka, kterého se všichni báli. Byla to transakce bez emocí, ale s mocným, tichým poselstvím moci, síly a bezohledného odporu vůči krutosti. Jeho pohled byl ostrý a rozhodnutí neodvolatelné, symbolizující odmítnutí jejich pokrytectví a zajištění ochrany. Po dokončení brutální transakce poustevník z hor provedl první, instinktivní gesto ochrany. Podal jí svůj těžký plášť, aby zakryl její potrhané šaty a skryl stud před zvědavými pohledy davu. Tento čin, zbavený něžnosti, jakou by mohla očekávat, byl plný praktické péče a přísné úcty, ostře kontrastující s krutostí a ponížením, které zažila. Byla to mlčenlivá deklarace, že pro něj není zátěží, nýbrž někým pod jeho výhradní ochranou. Poustevník s Grubou okamžitě opustili náměstí, zanechávajíce za sebou omráčený, oněmělý dav a město, které ji bezohledně odmítlo. Jejich vynucená cesta do hor začínala s narůstající intenzitou blížící se vánice. Ve vzduchu byl cítit mráz a blížící se bělost.
Její strach byl hmatatelný, avšak tichá, přísná přítomnost poustevníka, jeho jisté kroky a absence váhání jí dávaly neznámý pocit bezpečí. Každý krok je vzdaloval od světa plného studu a krutosti, uhánějíc k neznámé, izolované budoucnosti. Byl to útěk před lidským odsouzením přímo do náruče divoké přírody. Během uspěchané cesty hluboko do divočiny panovalo ticho. Poustevník, skutečný poustevník, mlčel, jeho tvář zůstávala netečná. Gruba, příliš vyděšená a zahanbená nedávným ponížením, nic neříkala. Komunikace probíhala prostřednictvím drobných, praktických gest. Ukazoval cestu, nabízel vodu, udržoval ochranou vzdálenost. Toto ticho, plné napětí, bylo začátkem vztahu, založeného na činech, ne na slovech. V těchto bezeslovných chvílích se rodil zárodek ochrany a úcty, který zpochybňoval její pocit být zátěží a odmítnutím. Když vánice nabírala na síle, jejich cesta vedla do naprosté izolace. Sníh zasypával stopy, odřezával je od světa, od schonu a krutosti lidského odsouzení. Poustevník, který znal tyto hory jako své boty, ji jistě vedl do skrytého úkrytu, kde je nikdo nenajde. Nebyl to jen útěk před bouří, ale symbolické odříznutí od společnosti, která ji odsoudila a považovala za zátěž. Byl to začátek života na místě, kde není místo pro stud a odmítnutí, kde možná najde důstojnost a sílu pod tichou ochranou jediného, který spatřil její pravou hodnotu, ignorujíc názory světa. Gruba, stále se třesoucí, cítila, jak jí každý krok vzdaluje od veřejného lynče. Cizí muž ved a ona, s hlavou schovanou v plášti, sotva viděla cestu. Studí pálil tváře, přestože se na ní už nikdo nedíval. Avšak v tomto útěku, v tomto spěchu před vánicí, se objevil stín zvláštního, nejistého osvobození. Už nebyla zátěží k prodeji, nýbrž někým, koho odvedli. Poustevník mlčel, avšak jeho přítomnost byla jako neviditelný štít. Strach z neznámého se mísil s úlevou, že město s jeho krutým smíchem zůstává za nimi. Každá sněhová vločka byla jako smívání starých ran, ačkoliv bolest stále hluboko tkvěla. Byl to útěk od stínu studu přímo do náruče mrazivé, leč slibné prázdnoty. Hory je obklopovaly stále těsněji a vířící sníh houstl. Uprostřed svištění větru mezi nimi panovalo naprosté ticho. Poustevník šel jistě, jeho postava byla jako vytesaná do skály. Gruba, jdouce za ním, cítila, jak jí zima proniká do kostí, ale jeho stabilita byla jako tichý slib. Ochrana beze slov. Nedíval se na ní s pohrdáním, nevrval posměšky. Cítila, že jeho mlčení není lhostejností, nýbrž soustředěním. Jednou, když zakopla o zledovatělý kámen, poustevník instinktivně natáhl ruku, nedotýkaje se jí, nýbrž poskytujíc neverbální podporu. Byl to čin bez lítosti, nýbrž s přísnou úctou. V této vánici, v tomto tichu, se rodilo něco nového, něco, co zpochybňovalo její pocit být zátěží. Když dorazili k malé, skryté jeskyni, poustevník beze slova ukázal na místo u malého ohniště. Na místo rozkazování jí prostě podal suchou kůži, aby se mohla zabalit. Poté se pustil do rozdělávání ohně a jeho pohyby byly přesné a úsporné. Nesptal se na její jméno, nekomentoval její vzhled. Místo toho připravil jednoduché jídlo ze sušeného masa a vody. Když jí podal misku, jeho pohled byl lhostejný, ale v jeho dlaních nebylo nic, co by připomínalo otčimovo pohrdání. Byly to první akty tiché úcty, které pomalu začaly ohřívat její zmrzlé srdce. Už nebyla předmětem, nýbrž osobou, které byly zajištěny základní potřeby. Byl to začátek získávání důstojnosti, gesto po gestu, beze slova. Vánice zuřila s narůstající zuřivostí. Vítr vil jako dravé zvíře a sněhové vločky, ostré jako jehly, jí bičovaly tvář i přes plášť. Gruba cítila, jak jí každý sval pálí námahou a dech se stává přerývaným. Její tělo, kdysi objekt posměchu, nyní bojovalo o přežití v obětí živlu. Poustevník šel před ní, jeho postava byla netečná, jako hora, jejíž byl součástí. Neohlížel se, nezrychloval, nespomaloval. Byl stálý a tato stálost, ačkoliv beze slov, byla pro ní kotvou v chaosu.
Cítila strach z umrznutí, z neznámého, ale také zvláštní pocit, že už není sama. Už nebyla zátěží k prodeji, nýbrž někým, koho je třeba chránit. V této nelítotné bělosti se rodila jiskra důstojnosti, uhasínající pálčivý stud. Každý krok byl bojem, ale i příslibem. Poustevník se náhle zastavil. Před nimi, téměř neviditelná ve vířícím sněhu, zela ve skále tmavá puklina, vchod do jeskyně. Nebyla to brána, nýbrž syrový otvor, slibující úkryt před zuřící vánicí. Pro Grubu byl tento pohled zároveň děsivý i spásonosný. Její srdce silně bylo, mísíc strach z neznáma s úlevou. Toto místo, zbavené lidského soudu, mohlo být jejím útočištěm. Poustevník jí beze slova ukázal vchod a pak sám vstoupil, zmizí v temnotě. Gruba se na chvíli zaváhala, cítíc na zádech ledový dech bouře. Nakonec s roztřesenýma nohama překročila práh. Byla to brána k novému začátku, na místo, kde její břemeno mohlo být odhozeno a stud smyt tichem hor. Vnitřek jeskyně byl studený a vlhký, ale bez větru. Poustevník se už uvnitř pustil do rozdělávání ohně. Jiskřičky tančily ve tmě a praskající dřemo rychle zaplnilo prostor. Gruba, zabalená v suché kůži, kterou jí podal, usedla na kámen a cítila, jak jí první teplo proniká do zmrzlého těla. Nebylo to soucitné teplo, nýbrž praktické, nezbytné k přežití. Poustevník s přesností připravil jednoduché jídlo, kousky sušeného masa a hrnek vody. Podal jí to a jeho pohled byl bez posuzováním, lhostejný, ale ne krutý. V tomto tichu, v tomto azylu mohla Gruba konečně začít dýchat. Její mysl, dlouho spoutaná studem a pocitem, že je břemenem, se pomalu začala uvolňovat. Bylo to první teplo, první nádechy svobody od veřejného ponížení, příslib znovu získání důstojnosti v syrové ochraně horského poustevníka. V prvních dnech v jeskyni Gruba, stále zabalená v suché kůži, pozorovala poustevníka. Jeho pohyby byly úsporné, přesné, bez zbytečných gest. Nikdy se na ni nedíval s pohrdáním ani s lítostí, což pro ni bylo nové. Jeho pohled byl prostě lhostejný, ale ne krutým způsobem, nýbrž takovým, který nesoudil. Cítila, jak stud, byť stále pálivý, pomalu ustupuje zvědavosti. Poustevník sbíral dřevo, rozdělával oheň, připravoval jednoduchá jídla ze sušených zásob. Nežádal o pomoc, ale ani ji neodmítal. Jednoho dne, když poustevník vyšel pro dřevo, Gruba s bušícím srdcem sama zkusila udržet oheň. Její nešikovné pohyby způsobily, že se jeskyně zaplnila kouřem, ale když se vrátil, nekáral ji. Prostě jí ukázal, jak uspořádat dřevo, aby hořelo lépe. Byl to první tichý akt učení, první krok k znovu získání důstojnosti prací. Její ruce, kdysi zbytečné v očích otčíma, se nyní učily novému smyslu. Ticho mezi nimi bylo těžké, ale ne nepřátelské. Bylo plné očekávání, prostoru pro pozorování a pomalé, téměř neznatelné změny. Cítila, že už není jen břemenem, ale tichým svědkem a možná i účastníkem tohoto stavu, syrového života. Dny plynuly a Gruba začala vnímat rytmus poustevníkova života, který se stal i jejím rytmem. Budili se s prvními slunečními pakrsky, jedli jednoduchá jídla, poustevník chodil na lov nebo sbíral bylinky a ona v jeskyni se snažila najít své místo. Snažila se uklízet, rovnat a dokonce i šít roztrhané oblečení. Zpočátku nešikovná, časem se její pohyby stávaly jistějšími. Objevovala v sobě nové dovednosti, o jejichž existenci nikdy nevěděla. Její tělo, kdysi předmět posměchu a symbol jejího břemene, se nyní stávalo nástrojem přežití. Bolely jí svamy, ale tato bolest byla jiná než bolest studu. Byla to bolest námahy, bolest síly, která v ní pomalu rostla. Poustevník jí beze slov ukazoval, jak rozpoznat jedlé kořeny, jak rozdělat oheň i z vlhkého dřeva. V jeho mlčení už nebyl strach, nýbrž druh syrové důvěry. Cítila, že zde není jen tolerována, ale má svůj účel, svou roli v tomto malém, izolovaném světě. Rytmus přírody, neúprosný a spravedlivý, začal léčit rány její duše, dává její pocit sounáležitosti, který ve městě nikdy nezažila.
Začala chápat, že skutečná hodnota nespočívá v názoru druhých, nýbrž ve schopnosti přežít a tvořit. Ticho jeskyně, zpočátku ohlušující, se pro Grubu stalo zdrojem vnitřního klidu. Pochopila, že poustevníkovo mlčení není ani pohrdáním, ani lhostejností, nýbrž jeho přirozeností, jeho způsobem bytí. V tomto tichu mohla konečně slyšet své vlastní myšlenky, svobodné od ozvěn posměchu a urážek. Začala vnímat drobné projevy úcty ze strany poustevníka. Když jí podával misku s jídlem, vždy se ujistil, že má dostatek. Když v noci bylo chladno, diskrétně k ní posunul více kožešin. Nikdy se jí nedotkl, nikdy se na ně nepodíval s touhou, jen s tou stejnou syrovou lhostejností, která se však pro ni začala stávat synonymem bezpečí. Tyto bezslovné projevy péče, zbavené lítosti, byly pro ni mocnější než jakákoliv slova. Začala cítit, že už není Grubou, nákladem prodaným za láhev, nýbrž osobou, která má své místo, své potřeby, které jsou uspokojovány. V jejím srdci pomalu uhasínal pálivý stud, nahrazený zvláštním, novým pocitem vnitřního klidu. Bylo to ticho, které léčilo, ticho, které jí umožňovalo znovu získat důstojnost kousek po kousku, v syromé, ale bezpečné ochraně horského poustevníka. Dny v jeskyni Grubu přetvářely. Její tělo, kdysi měkké a vysmívané, se začalo zpevňovat. Svaly paží a nohou, zpočátku bolavé znošení dřeva a sběru bylin, se stávaly tvrdšími. Každý den přinášel nové výzvy, lezení po strmých svazích, nošení břemen, péči o oheň. S každou námahou cítila, jak její fyzická síla roste a s ní zvláštní pocit vnitřní moci. Stud, který jí pálil, pomalu ustupoval hrdosti na vlastní výkony. Vytrvalost. Poustevník beze slova pozoroval její pokroky. Někdy, když měla problém s rozštípáním dřeva, jí prostě ukázal, jak držet sekeru, jak využít váhu vlastního těla. Nikdy nekritizoval, nikdy nechválil, ale jeho mlčenlivá přítomnost byla jako stálý referenční bod povzbuzení k další činnosti. Gruba začala vnímat, že její tělo už není nákladem, nýbrž nástrojem, který dokáže čelit horským výzvám. Její mysl, svobodná od městských soudů, se začala bystřit, učila se rozpoznávat stopy zvířat, jedlé rostliny, měnící se rozmary počasí. Byla to proměna zevnitř, budovaná na syrové realitě přežití a tiché úctě. Pochopila, že skutečná důstojnost se rodí z činu, ne z názorů druhých, a její minulý pocit, že je břemenem, začínal blednout tváří v tvář nově objevené síle. Jednoho večera, když v jeskyni praskal oheň a poustevník se zabýval broušením nože, Gruba, aniž si toho byla vědoma, začala tiše pobrukovat. Byla to stará, zapomenutá melodie z jejího dětství, píseň o polních květinách a svobodě. Její hlas, zpočátku nejistý a roztřesený, nabíral na síle, vyplňujíc jeskyni jemnou ozvěnou. Poustevník na chvíli zvedl zrak, jeho oči spočinuly na ní, ale bez stínu odsuzování. Pokračoval ve své práci, avšak Gruba cítila, že její píseň byla slyšena a přijata. Byl to prvníkrát po letech, co si dovolila takovou expresi, svobodnou od strachu z výsměchu. Její ústa, kdysi sevřená bolestí a studem, se nyní jemně usmívala. Melodie byla jako šepotaný slib, že se vrátila naděje. Začala pobrukovat častěji, při sběru bylin, při vaření a dokonce i když se dívala na východ slunce nad vrcholky. Její písně byly jednoduché, neměly složitá slova, ale každá nota sebou nesla znovu získanou část sebe sama. Poustevník nikdy nekomentoval její zpěv, ale jeho mlčení bylo nyní jiné. Nebylo lhostejností, nýbrž prostorem, ve kterém mohla najít svou vlastní vnitřní melodii. Tento návrat ke zvuku, k vyjádření sebe sama, byl pro ni mocným symbolem znovu získání důstojnosti a síly, uhasínaje zbytky pálivého studu. Měsíce plynuly a jejich život v jeskyni se stal nevysloveným partnerstvím. Gruba a poustevník jednali v téměř dokonalé synchronizaci, každý znajíce své úkoly a očekávání druhého beze slov. Když se poustevník vracel z lovu, Gruba už měla rozdělán oheň a připravenou vodu. Když potřebovala pomoc s posunutím těžkého kamene, jeho ruka se objevila vedle, nabízejíc sílu bez otázky.
Nebyly mezi nimi žádné něžnosti, žádné sliby lásky, pouze syrová, vzájemná úcta a společný cíl přežití. Jeho ochrana už nebyla jen fyzická, byla to ochrana její nově nalezené důstojnosti, prostoru, ve kterém mohla být sama sebou bez posuzování. Gruba, kdysi břemeno, se nyní stala nezastupitelnou součástí jejich malého světa. Její přítomnost už nebyla tolerována, nýbrž ceněna a její síla rostla každým dnem. Cítila, že její hodnota nezávisí na slovech, ale na činech, na tom, co přinášela do jejich společného života. V tomto tichu hor, v syrové kráse přírody, dvě duše odmítnuté světem nalezly společný cíl a nevyslovené pouto. Toto partnerství, postavené na základech vzájemné důvěry a úcty, bylo silnější než jakákoliv slova, připravující je na nadcházející výzvy. Po měsících klidu dorazily zprávy z městečka přes horské průsmyky, varující před obnoveným zájmem o loti. Někdo zvenčí, možná otčim nebo chamtivý vetřelec, si na ní vzpomněl a na to, co by mohl získat. Loti cítí narůstající neklid, její bezpečí se drolí pod tíhou stínu. Muž z hor, mlčenlivý, zpozorní a skenuje obzor. Staré démony se vracejí. Lotin otčim, který ji prodal za whisky, nebo jeho kumpán, je spatřen poblíž cest k útočišti, čímž ohrožuje Lotin klid. Přišel si pro svůj majetek? Hledá pomstu? Zpráva o jeho blížícím se příchodu rozbíjí křehkou iluzi Lotina bezpečí. Její srdce svírá strach, vzpomínky na ponížení se vracejí s dvojnásobnou silou. Muž z hor se mlčky připravuje k obraně. Hrozba v Loti probouzí staré obavy a nejistoty. Ačkoliv se naučila vážit si sama sebe, představa návratu do minulosti, k tomu, aby s ní bylo zacházeno jako s náklodem nebo břemenem, je paralyzující. Pochybuje o své síle a o tom, zda její důstojnost přežije konfrontaci s těmi, kteří ji zavrhli. Je to vnitřní boj, aby si dokázala, že je víc než tlusťoška prodaná za hubičku. Muž z hor vnímá její boj, ačkoliv na ní netlačí. Klid horské chaty, ceněná Lotí a mužem z hor, se začal drolit. Objevily se subtilní, znepokojivé signály, podivné zvuky v lese, nové stopy ve sněhu a náhlé zmizení zvířat z okolí. To vytvářelo narůstající napětí kolem jejich bezpečného útočiště. Cítili, že jsou sledováni, vetřelec se blížil. Každý šelest, každý stín v lese se stával hrozbou. Srdce Loty bylo rychleji, instinkty přežití, dřímající v úkrytu, se probouzely s chladnou přesností. Muž z hor, věrný svému mlčenlivému kodexu, jednal beze slov. Metodicky zpevňoval chatu, kontroloval pasty a ostřil nástroje. Jeho přítomnost byla pro Loty oporou, ačkoliv cítila tíhu jeho odpovědnosti. Viděla v jeho očích nekompromisní odhodlání a vůli chránit. Bránil nejen místo, ale i Lotinu důstojnost a jejich společný život. Jeho tiché, metodické a účinné přípravy v Loty probouzely strach z toho, co se blížilo, a obdiv k jeho síle. Idyla Loty a muže z hor v horské chatě se chýlila ke konci. Návrat vnější hrozby brutálně připomínal krutost světa, před kterým utíkali. Slunce stále vycházelo, ale jeho světlo se zdálo chladnější a ptačí zpěv méně radostný, jako by i sama příroda cítila nebezpečí. Museli se smířit s faktem, že jejich úkryt nebyl bezpečný. Byla to zkouška pro jejich rodící se pouto a nově nabitou sílu Loty. Nebyl to konec jejich příběhu, nýbrž nevyhnutelný přechod do další, nebezpečnější fáze jejich společné cesty. Při sběru lesních plodů Loty stuhla. Vedle jejich stop se objevily čerstvé otisky mužských bot, příliš velké na muže z hor, příliš zřetelné na zvířecí. Srdce jí bylo jako zvon, v ústech pocítila hořkou pachuť strachu. Stín otčíla se zhmotňoval zpoza stromů. Věděla, že to není náhoda, nýbrž varování. Temnota, před kterou utekla, se blížila. Vzpomínky na veřejné ponížení, posměšky a pohrdání udeřily s novou silou. Její mysl, s námahou znovu nabitá, se naplnila panikou. Otčim, muž s prázdnýma, chamtivýma očima, byl blízko. Muž z hor, vidouce její zděšení, kývl směrem ke stopám. Jeho postoj se napjal, pohled skenoval okolí jako dravce. Věděl, že čas klidu pominul.
Skutečná hrozba způsobila, že jejich horský azyl, ačkoliv skrytý, se stal cílem. Loty cítila, jak se její nová síla chvěje, bojujíc s přízrakem studu. Každým dnem se vetřelec stával hmatatelnějším. Lámané větve, šelest listí, nedílo větru. Loty cítila, že se chata stává pastí. Srdce jí bylo nepravidelným rytmem. Přízrak otčíma, jeho cynický úsměv a ruka natahující se povisky ji pronásledovali ve snech. Něco se v ní změnilo. Kdysi bezbraná, nyní rozdělala oheň, rozpoznávala stopy, ostřila nůž. Její ruce, kdysi neužitečné, byly silné. V očích muže z hor viděla tiché uznání, nikoli lítost, to jí dodávalo sílu. Jednoho večera, u ohně, uslyšeli kroky blížící se k chatě. Zpevněné dveře se otřásly pod úderem. Loty místo, aby utekla, popadla těžkou tyč. Třásla se, ale ne. Strachem, nýbrž hněvem na toho, kdo ji chtěl znovu ponížit, udělat z ní náklad. Muž z hor kývl hlavou, jeho pohled říkal, jsi připravena. Bránila nejen chatu, ale i svou nově nalezenou důstojnost. Dveře chaty se s rachotem rozlétly. V prahu stál otčim s tváří skřivenou chamtivostí a nenávistí. Za ním se rýsovaly další postavy. Přišel jsem si proto, co je moje, tlusťoško, zaryčel, dívali se na Loty, stojící vedle muže z hor s tyčí. Nebyl v ní jen strach, nýbrž odhodlání. Muž z hor udělal krok vpřed, jeho postava jako skalní stěna. V dlani se zaleskl nůž, symbol obrany, ne útoku. Otčim zaváhal, když viděl chladnou sílu poustevníka. Loty, cítíc jeho podporu, zvedla tyč. Nejsem tvoje, zašeptala, její tichý hlas plný síly. Nikdy víc nebudu ničí náklad. Muž z hor nezaútočil, zablokoval vchod, jeho oči říkali, to je můj domov, moje ochrana, neprojdeš. Agrese. Otčím se setkala s tichou, neústupnou silou. Cukl se a kumpáni také, překvapeni, že tlusťoška má obránce, který neustoupí. Otčím, překvapený, ustoupil o krok. Jeho chamtivost se střetla s neochvějným postojem muže z hor a novou silou Loty. Kumpáni, dosud sebevědomí, se třásli ve světle ohně. Ty, myslíš, že se mi můžeš vzepřít? Zavrčel, snaže se získat převahu, avšak jeho hlas zněl v tichu jeskyně prázdně. Loty, ačkoliv srdce jí bylo jako šílené, stála pevně. Tyč, kdysi nástroj k rozdělávání ohně, nyní symbol odporu. Nejsem tvůj majetek, zopakovala hlasitěji, s jistotou, která překvapila i ji samotnou. Muž z hor zvedl nůž, jeho ostří se lesklo v záři plamenů. Nebyl to projev hrozby, nýbrž konečné prohlášení. To je konec, pro tvou krutou hru zde není místo. Otčím, vidouce v jeho očích odhodlání, cítil, jak se mu půda pod nohama sesouvá. Nebyla tam lítost ani vyjednávání, jen chladná, neústupná vůle. Pochopil, že jeho moc nad Loty, jeho nákladem, skončila. S naštvaným syknutím, plným frustrace, se otočil a kumpáni ho následovali. Zmizeli v temnotě noci, poraženi nikoli silou, nýbrž tichou, neústupnou důstojností. Byl to pád tyrana, který ztratil kontrolu nad tím, co považoval za své. Zpráva o horské konfrontaci se městečkem rozněsla jako vítr. Dav, kdysi ukazující prstem na Loty, šeptal o tlusťošce, která si našla ochránce. Zpočátku se nedůvěra mísila s pohrdáním. Jak mohl náklad najít útočiště a sílu? Časem, když příběhy o neústupném muži z hor a jeho obraně nabíraly na síle, se postoj měnil. Lidé, kteří ji znali a smáli se jejímu studu, cítili nepohodlí. Někteří s čistším svědomím pociťovali lítost a reflexy nad vlastní krutostí. Slova otčíma, který se vrátil do městečka ponížení, bez svého majetku, potvrdila pověsti. Ten divoch, ta tlusťoška, bránila se, řval, ale jeho slova místo smíchu vzbuzovala nechuť. Společnost, která ji zavrhla, se musela potýkat s ozvěnou vlastních činů. Loty, nepřítomná, se stala symbolem. Viděli v ní oběť, příklad nečekané síly, zrcadlo jejich pokrytectví. Její dávný stud, veřejně vystavěný, se vracel do města jako tiché obvinění, nutící k reflexi nad tím, co má skutečnou hodnotu. V jeskyni zavládl klid, hlubší než kdykoliv předtím.
Loty u ohně cítila, jak tíha studu a strachu, nesená celým životem, konečně opadla. Její srdce bylo lehké, mysl jasná. Podívala se na muže z hor, tiše ostřícího nůž, jeho tvář klidná a neochvějná. Nebylo mezi nimi slov, nýbrž ticho plné porozumění, vzájemného respektu a nevysloveného závazku. On ji bránil nejen před otčímem, nýbrž i před světem, který ji zavrhl. Ona zase vnášela do jejich života teplo, řád a melodii, která naplňovala jeskyni. Lotě věděla, že její místo je zde, pod oku mlčenlivého obránce, v kráse hor, kde její hodnota nebyla zpochybňována. Cítila, že znovu získala důstojnost ne pomstou, nýbrž přežitím a tím, že je viděna, ne jako náklad, nýbrž jako plnohodnotná osoba. Muž z hor, vnímaje její klid, zvedl zrak. Jejich pohledy se na chvíli setkaly, beze slov, s hlubokým porozuměním. Byl to jejich pakt, nevyslovený slib společné budoucnosti, postavený na základech respektu a síly, kterou nemohl zlomit žádný nepřítel ani společenské soudy. V horách, kde svist větru a šum potoka nesl ozvěny svobody, Loti konečně našla svůj skutečný domov. Uplynuly měsíce od konfrontace a její tělo, kdysi terč posměchu, symbol břemene, bylo silné a hbité, zocelené námahou. Snadno se šplhala po strmých stezkách, nosíc těžké koše s jedlými bylinami a sušeným dřevem. Každé ráno, když slunce vycházelo nad vrcholky, barvíce oblohu zlatem a purpurem, Loti cítila, jak životodárná energie naplňuje její žíly. Pálivá stud, kdysi její neodlučný společník, zhasla, nahrazena tichou, avšak nezlomnou pýchou na vlastní soběstačnost a sílu. Muž z hor, její mlčenlivý ochránce a partner, byl po boku, jeho přítomnost byla pevná jako skála. Jejich společný život v jeskyni se stal harmonickým rytmem přírody. Lov, sběr, udržování ohně a vzájemná podpora. Už nebyl strach z odmítnutí, neboť v jeho drsných, avšak přijímajících očích viděla svůj odraz, hodnotného člověka, ne břemene. Pochopila, že skutečná budoucnost nespočívá v měkkých slovech či falešných slibech městského světa, nýbrž v drsné pravdě hor a nevysloveném nezlomném poutu, které je spojovalo. To byl její nový začátek, skutečná budoucnost, vykutá ve skále a tichu, daleko od světa, který ji odsoudil a zavrhl. Zde, v srdci divočiny, její důstojnost plně rozkvetla, stávající se základem jejího nového já, připraveného na každou výzvu, kterou by hory mohly přinést. Tento příběh je svědectvím. Důstojnost není zboží. Tváři v tvář odmítnutí se skutečná hodnota projevuje ve vnitřní síle, podporované těmi, kdo vidí srdcem. Příběh o znovuzrození, navzdory křivdícím nálepkám. Hory se pro ní staly útočištěm, daleko od jedovatých pohledů, v tichu a úctě. Břemeno schodila břemeno studu. Tam, v prostotě, našla klid, učíce se důvěřovat sobě i ostatním. Křik ponížení ustoupil tiché, nezlomné síle. Skutečná síla vždy nekřičí, rozvíjí se v tichu, přijetí a vytrvalosti. I odmítnutí mohou nalézt důstojnost a sílu postavit se na vlastní nohy. Tento příběh připomíná, i když společnost zraňuje, láska a porozumění léčí. Hrdinka, kdysi břemeno, dokázala, že krása spočívá v odvaze být sama sebou, bez ohledu na názory. Triumf ducha nad předsudky. A ty? Cítil ses někdy neviditelný nebo souzený? Našel si útočiště, kde byla tvoje skutečná hodnota spatřena? Poděl se o své úvahy. Odkud nás dnes večer posloucháš? Pokud se tě příběh dotkl a věříš ve vykoupení a sílu ducha, zanech komentář níže. Tvá slova jsou důležitá. Poděl se o své myšlenky a zkušenosti. Jsme tu, abychom naslouchali. A neodcházej daleko. Naše cesta světem důstojnosti a lásky pokračuje. Další příběh čeká. Zůstaň s námi, aby slyšel více příběhů o síle, naději a vykoupení. Děkujeme, že jsi součástí naší komunity.